Ahoj, já jsem Petr a po delší odmlce jsem tady zpět za váma s videem, které se týká naší trialové Tatry a trialu, který jsem jezdil. A tentokrát, protože jsem dostal několik dotazů, tak bych chtěl tohle video věnovat vlastně celému průběhu, jak jsme naše auto postavili a co vlastně k tomu bylo potřeba a jak to vypadalo, abyste i vy měli představu, co to je postavit si trialový auto. Jak všichni víte, měli jsme malý auto, Tatřičku 805, ale pro takovýto první vyblbnutí si myslím, že to bohatě stačilo, takže teď se můžete podívat, jaký to je mít takový auto a co to všechno obnáší si takový auto vůbec postavit od začátku a co to dá za práci. Já jsem dlouho přemýšlel, jak tohleto video pojmout a nakonec jsem usoudil, že asi bude nejlepší, když u něj budu pouštět postupně obrázky a při těch obrázkách budu povídat, jak to vlastně celý začalo a jak jsme vlastně to auto vytvořili. Tak, tady to je vlastně první fotka, kdy jsme auto poprvé viděli. Teď jsme se o něm dozvěděli na inzerát a jeli jsme se na něj podívat. Tadyhle to už jsme si sehnali odtahovku, protože jsme samozřejmě neměli jak to auto dostat poblíž Praze, kde jsme vlastně bydleli. Auto máme už na korbě, tak jsme ještě vyřídili poslední formality, jako třeba zaplacení. Musím říct, že to auto jsme koupili celkem za dobrou cenu, myslím si. Stálo nás 20 000, což v dnešní době si myslím, že je úplně už nereálný. Pán říkal dokonce, že by mělo být i pojízdný, takže to uvidíme. Jsme byli zvědaví, jestli to je pravda nebo ne. Tak, tadyhle je jedna taková rychlá fotka. Koukám, co jsem pořídil. Když jsme jeli na dálnici směrem k Praze, tady už se blížíme místu, kde jsme auto měli a kde jsme pak na autě pracovali. A tady už je autíčko složený korby na trávě. Ještě jedna tady fotečka a vlastně tohle to bylo v jednom dni a přece nám to nedalo, měli jsme svoje vlastní auto, nedalo nám to, tak jsme chtěli zkusit, jestli ten pán, co nám to prodal, jestli nelhal a jestli to auto opravdu je pojízdný. Tady jsem dokonce našel i video tohohle prvního startu, tak vám ho teď pustím. Tak můžu. Tak, omlouvám se za tu kvalitu toho videa, ale přece jenom bylo to pořizované před strašnou dobou. No, zvuk byl hrozný. Sice se to nastartovalo, asi po 20 minutách se to Michalovi povedlo, takže auto jsme opravdu nastartovali, ale ten zvuk, jak jste slyšeli sami, byl úplně hrozný. Takže jsme motor víc netrápili, jenom jsme to takhle probublali a pak jsme to opravdu radši vypnuli a teď jsme věděli, že nás čeká spousta práce. Ale dobrá zpráva byla, že motor byl funkční, takže vypadalo to s naší Tatrou nadějně. První, co bylo nejdůležitější, tak auto odstrojit a hned na úvod se začalo s odstrojením nástavby. Tady vlastně se připravilo podložení nástavby, aby se potom auto za pomocí toho traktoru vytáhlo ven a nástavba zůstala na těch cihlách. Tak tady už je to vlastně vidět, kdy už autu jsou sundaný kola na těch cihlových špalkách. No a tady už je naše Tatřička celý svý kráse, tak jak se na ní začalo pracovat. Tak jako první samozřejmě muselo se všechno demontovat. Protože jsme věděli, že trial není jednoduchý, tak auto prostě musí dostat kompletní generálku. A aby jsme se dostali ke generálce především motoru a všech těch součástí, převodovky, tak jsme samozřejmě museli všechno rozebrat.
Samozřejmě, aby jsme se dostali k motoru, tak bylo nutné sundat i kabinu, tak se tady postavil takový provizorní jeřáb, sice jenom z lešenářských trubek, ale moc dobře Michal i jeho táta věděli, co dělají. Tady už visí vlastně kabina na háku, to vidět, tak se kabina oddělila od rámu. Auto, respektive rám, podvozek se zase vytáhnul za pomocí traktůrku, kabina se posadila na zem a mohlo se pokračovat dál. Tady je jednoduchý obrázek už samotného podvozku bez kabiny, kde je vidět motor, v podstatě nic jiného. Další součástka, co šla dolů, přední nárazník, a pak už se mohlo přistoupit na odpojení motoru. Tak, povedlo se, motor nám tady visí opět na jeřábu a než se mohli začít práce na samotné generálce motoru, tak jsme ho zatím uskladnili do garáže a nejdřív jsme začali práce na samotném podvozku. Ještě zbývala jedna poslední taková větší součást, než se dostane člověk k podvozku, a to byl rám, na kterým vlastně sedí kabina a případně nějaká nástavba. Takže tady ještě oddělání toho rámu od podvozku. Tady už je odstrojený čistý podvozek, rám ještě na jeřábu a teď už jsme vlastně mohli podvozek přeparkovat na finální místo, kde se začalo s jeho rozebíráním na jednotlivé části. Všechno bylo hrozně špinavý, to auto strašně dlouho let nejelo, takže všechno umazaný, zatuhlý oleje, no prostě hrozná práce. Samotný kola jenom sundat, šrouby všechny zatuhlý, zarezlý, takže to bylo opravdu každý den jsme se s tím prali, nebo hlavně teda Michal s tátou. Úplně neuvěřitelný, co prostě dokázali. Takhle vlastně vypadaly brzdy, sundání kol a vlastně je vidět, že jsou brzdy úplně světý. Všechno se to muselo vyčistit, brzdové uložení jsme kupovali nový, protože brzdy jsou základ, motor, brzdy, to všechno musí fungovat na 100%, na to se v triálu člověk musí maximálně spolehnout, takže tomu jsme dali největší péči. Tady je vidět vlastně podvozek, jak je to všechno špinavý, starý voleje, vazelíny. Hrozný, když ty fotky vidím, tak úplně se mi to všechno vybavuje zpátky, co to bylo za šílenou práci, to auto dát zpátky dohromady, aby bylo připravený na závodní sezónu a rozběhli jsme ho a pořádně se projelo. Tak, tady už se začalo pomalu s barvením, vlastně základovou barvou a už to pomalu začínalo se rýsovat, jak by to mohlo vlastně vypadat. Tak, tady máme první už barvení černou barvou, podvozek pěkně černý. Jak to hnedka prokoukne, když to dostane tu novou barvu. Tady vlastně už rám nabarvený a už zbývá jenom vlastně převodovka a přední náprava. Tak a tady už je přední náprava, už zbývají jenom kola, respektive náboje na kola, kulový klouby. No, nějaký den a všechno vlastně bylo už na barvíno. Jak to panečku prokouklo oproti té první fotce, to je úplně neuvěřitelný. Tak, tady je fotka už s novýma brzdama, tady je vidět, že jsme právě kupovali to nový obložení úplně. Tady vlastně jsou i už vyčištěný a opravený prasátka. A tady už je zakrytovaný náboj kola. Pěkně připravený. Tak, nasazený provizorní kola. Ještě jsme museli, než jsme jeli na závod, tak jsme museli samozřejmě koupit nový kola, ale tady zatím jsme používali provizorní. A už je vidět, že už jsou na kolech vlastně nový manžety. Tak, jakmile bylo hotový šasí samotný, tak jsme začali s rámem. Čekalo to stejný, vyčistit, obrousit, co půjde,
natřít základovou barvou a samozřejmě nabarvit. Když to bylo hotové, připevnil se nosný rám k rouře a teď se mohlo pomalu přejít už na generální opravu toho nejdůležitějšího, a sice srdce samotného auta, motoru. Tady je vidět nutný mazivák, kterýma je auto vlastně naplněný, převodovka, rozvody, diferenciál, to všechno je potopený ve voleji, manžety. Tak tady si to fotím, koukám, co úžasného, jak se auto vlastně změnilo. Tak tady s Michalem blbneme, přemýšlíme, jestli z toho neuděláme speciál. Byla sranda, už jsme se těšili. Tak, a došlo na motor. Takže prvním úkolem bylo motor dostat ven, aby se mohlo s motorem začít. Motor zase samozřejmě nejdřív všechno pořádně zdokumentovat, jak je to zapojení, vyčistit postupně a pomaloučku rozebírat. Tady kabeláž. Ta krabička, co tady visí, tak to je potom na nabíjení. Tak, tadyhle už se první komponenty začaly z motoru oddělávat, drátů začalo ubejvat a tak pomalu jsme se dostávali hloubš a hloubš do motoru. Rozebírat tatrovácký motor, to se člověku opravdu nepoštěstí každý den, takže ač to byla hrozná práce, tak jsme to dělali rádi a hrozně jsme se těšili vlastně na každý den, protože jsme věděli, že každým dnem jsme blíž našemu snu, a to postavit se do závodu do startovní branky a vyrazit. Tady vlastně bylo vidět, jak v válce písty, je to všechno černý, takže prostě vůbec špatný spalování, a takže motor se musel nejenom vyčistit a to, ale potom pořádně všechno seřídit. No hrůza. Takhle když to vidím teďkon po těch letech, tak si vůbec nedovedu představit, že bych ten motor tady měl a měl bych ho dávat dohromady. Klikovka, pohled vlastně do klikovky, kde jsou uchycený jasně jednotlivý písty. Tak, tady samotný píst, překroužkovat, zase všechno vyčistit, znova promazat. Tady už vlastně blok motoru už je čistý, už je vyčištěný, zpátky se začaly dávat písty. Tady už se barvily nějaký krycí plechy a díly, které jsou součástí motoru. A začal se motor postupně, ale pomaloučku se kompletovat zpátky. Olejová vana, těsnění pořádný. Takhle, když je to čistý, tak hned to vypadá líp. Pěkně usazený už do rámu a postupně zase tam vracet všechny ty věci, aby se motor mohl zase rozběhnout. Trubí, tady ventily, všechno už je na svém místě. A tady, když jsme vlastně měli motor namontovaný na autě, tak jsme samozřejmě chtěli
vyzkoušet, jak po generální opravě bude motor fungovat, a aby jsme ho mohli seřídit, tak jsme udělali několik testů nového motoru a z toho jsme natočili jedno video, takže to vám teď tady zase můžu ukázat. Tak koukneme na video. No, myslím, že sami uznáte, že zvuk motoru byl naprosto fantastický. Po seřízení, který Michal s tátou dělali pouze podle sluchu, motor šlapal naprosto jak hodinky. I potom na závodech, když jsme vlastně jezdili, tak všichni, kdo chodili kolem, tak nám všem gratulovali, nebo všichni nám gratulovali a všichni říkali, že náš motor opravdu šlape výborně a že už dlouho neslyšeli takhle krásně šlapat 805. Když jsme měli zpátky motor na autě, funkční, tak nás čekala už příprava samotného auta do trialu. Jako první tedy bylo nutné udělat na auto rám. Bohužel jsme neměli ohybačku, takže jsme museli rám dělat z jeklů, ale byli jsme rádi aspoň za něco, protože bez rámů bychom materiál nemohli, takže jsme byli rádi aspoň za ten jeklovej. Ostatně i Unečko, který jezdil se speciálama, tak měl taky všechny rámy z jeklů, takže jsme nebyli jediní. Přidávali jsme vlastně i kryt před olejovou vanu tady vepředu na autě. Potom tady vzadu, respektive vepředu, je vidět navařený nový úchyt na nápravě, na který jsme potom dávali tlumiče, jsme museli předat, protože jsme sem samozřejmě přidávali posilovač řízení, který tohle auto nemá, a bez posilovače řízení do trialu taky není zrovna příjemná záležitost, takže posilovač řízení jsme sem přidávali, tak jsme museli trošku upravit držení tlumiče. Tak když jsme měli rám hotovej, tak jsme auto zase zpátky naložili a dovezli jsme ho zpět, aby jsme mohli pokračovat v barvení a v dalších pracech. Jako první samozřejmě nejdřív všechno natřít základní barvou. Měli jsme sundavací vlastně přední část rámu, takže tu jsme barvili samostatně. Spodní díl byl taky odendavací. A tady už je rám nabarvený a teď se mohlo vlastně přejít už na kabinu. Jako první, co jsme na kabině museli udělat nebo chtěli udělat, tak alespoň trošku zaretušovat nějaký ty pobouchaný místa, takže jsme to trošku vykytovali, trošku vyhladili. Samozřejmě nebylo to úplně dokonalý, ale to nebylo ani záměrem, protože jsme věděli, že v trialu nebude nouze o nějaký další karamboly, takže kabina zase dolů, oddělat zpátky dveře, všechny poklopy, okna a postupně barvit. Zvolili jsme si krásnou modrou barvičku, protože modrá je dobrá. No a opravdu barva autu dala, jakmile už jde auto do laku, tak už je to úplně jiný stroj. Tady dveře nabarvený. Pro trial není možný použít normální nádrž, jelikož je potřeba zabezpečit, aby se nádrž nevylila nebo neunikly z ní žádný kapaliny. Když se auto převrhne, tak jsme používali kanistr. A když bylo všechno nabarvený, tak se mohla dát kabina zpět a mohli jsme pokračovat na dalších věcech, to znamená interiér a samozřejmě ložná plocha. Na ložnou plochu, tady to je vidět, jsme dali obyčejný OSB desky. Na zadní nápravu jsme pak přidávali závaží, to ještě bude vidět. Tak, tady je fotka, jo, tady jde vlastně o ty šrouby, jak jsou vždycky 4 nalevo, 4 napravo, tak to jsou záchytné body pro 4bodové pásy. Tady vevnitř jsou vlastně oka, na kterých jsou pásy uchycený, bezpečnostní. Tady jedna fotka, kdy jsme do noci rychle dělali auto, aby jsme vlastně stihli nějaký už
první nějaký zkoušky. A tady už je auto v provozním stavu, ve kterém už bylo schopný jezdit. Vlastně v tomto stavu jsme absolvovali jeden takový zkušební závod v Milovicích, ale byla to opravdu zkouška, protože auto nebylo ještě vůbec dodělané, nemělo světla, nemělo vlastně moc ani interiér dodělaný. To všechno jsme ještě potřebovali. Ale bylo dobré to všechno vyzkoušet, aby jsme věděli, jak auto funguje. Tak, a tady už jsou takový ty detaily, například klakson, tady povinný vypínač, zapnuto, vypnuto, aby když se stane nehoda, tak aby kdokoliv z komisařů mohl rychle auto vypnout elektřinu, samozřejmě zadní světla, protože auto musí mít funkční světla. Tady je vidět ten posilovač řízení dodaný, ten jsme vlastně používali z traktoru Zetor a vlevo je i vidět nový tlumič. Tady je nádržka na olej pro posilovač. Pořádný světla, aby jsme mohli osilnit diváky. Když by nám to zrovna moc nešlo naší jízdou, tak jsme mohli osilnit světlomety. A tady je kompresor, který vlastně vhání kapalinu do posilovače řízení. Nebo ne kompresor, čerpadlo s novýma řemeníčkama, který vlastně na té pravé straně byla přidaná nová řemeníčka na ventilátoru. Tady Michal přivez z kola, nový úplně pneumatiky, kus za 5000, takže dalších 20 000 jenom za kola. Co nás stálo auto, to nás stály nový pneumatiky. No a už se dostáváme pomalu do finále. Nátěr už je finální. Jsme přidali i povinný nálepky, startovní čísla, světla jsme vraceli. Tak, tady krásný světýlka. Palubní deska, všechny budíky funkční, kontrolky samozřejmě, sedačky, ty jsme použili z osobního auta, myslím, že to byl nějaký Ford, nebo co, 4bodový pás, jak už jsem říkal, povinný hasičský přístroj v kabině a můžeme vyrazit. Jedny skoro poslední fotky. Tady je vidět ta nádrž vzadu, kanistru. No a tady se nám stala taková nehoda. Přijeli jsme z oběda a opřeli jsme si kolo o auto a zjistili jsme, že ten náš rám vůbec nic nevydrží a takhle se hned prohnul. Ne, samozřejmě to byl vtip. My jsme to zkoušeli v lese a trošku jsme se opřeli o strom a bohužel rám to opravdu nevydržel, takže to je díky stromu, ale nakonec jsme tu část stejně oddělali, takže v dalších videích, nebo postupně, když jste koukali na videa, tak pak už tato poslední část už na rámu není. Tak a tady bylo ještě jedno závaží, našli jsme totiž setrvačník, nějaký starý, tak jsme ho zase vyčistili, nabarvili, pěkných 90 kg. Tak jsme ho uložili přímo na zadní nápravu, aby byl zadek pěkně zatěžkán. No a tady je poslední fotka, kterou mám. Auto je hotový a takhle jsme vyráželi do našeho sice druhýho, ale oficiálně prvního závodu v Mohelnici, ve kterém jsme ku podivu i obsadili 3. příčku v celkovém hodnocení, takže jsme si hned odvezli i poháry. Samozřejmě videa z Mohelnice jsou na mém kanálu a můžete se na ně podívat. Než jsme ale na závod vyrazili, udělali jsme si ještě jedny takový soukromý testovací jízdy. Tam jsem taky pořídil pár krátkých videí, takže na ty se můžete teďkon taky podívat. No a to je asi tak všechno, co by se dalo říct ve stručnosti k té celé historie vývoje našeho závodního auta. Jinak tady to je ten první pohár, který jsme získali v Mohelnici. A tím, že byl první, tak je asi pro nás nejcennější, protože ten pocit, kdy jdete na stupně vítězů, už se znova poprvé zažít nedá, což asi chápete.
Takže z toho důvodu je pro nás asi, nebo minimálně pro mě, asi tím nejcennějším. A co říct na závěr? Asi hlavně neskutečný velký dík Michalovi a jeho tátovi, díky kterým se podařilo postavit tohle skvělé auto, díky kterému jsme si mohli splnit s Michalem ten náš klukovský sen, zajezdit si opravdový trial a vyzkoušet na vlastní kůži, jaký to je být v závodním voze a projíždět závodní sekci. Takže ještě jednou moc díky, strašně si toho vážím a doufám, že se třeba někdy v budoucnu na ten startovní rošt do první startovní brány znovu s nějakým autem postavíme a budeme si moc zase zazávodit. Jinak vám děkuji moc za shlédnutí, doufám, že se vám video líbilo. Třeba v něm jste našli nějakou inspiraci pro vás, určitě doporučuju, protože myslím si, že nejdůležitější je, že když máte nějaký sen, tak jděte si za ním a věřím tomu, že se vám jednou splní. Takže ještě jednou díky, budu rád za nějaký ten like nebo přímo odběr a třeba někdy zase ahoj u trialového videa nebo u nějakých dalších mých videí. Tak ahoj.